Pavu vlastně navštíví několik osobností významných z různých společenskovědních oborů, které vlastně spojuje to, že ve své teoretické činnosti se projevují určité emancipační obsahy. Tak od toho ten název a pozvání na první přednášku přijal filozof Michael Hauser, který je zakladatel SOKU, Sdružení pro levicovou teorii, který už více než 10 let tady u nás působí jakožto sdružení, které překládá právě literaturu s emancipačním levicovým obsahem. Zároveň Michal působí na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy, kde přednáší rovněž ve Filozofickém ústavu Akademie věd. A myslím, že je patřičné zmínit, že nedávno se stal radním České televize. No a já mám radost, že ta dnešní přednáška se bude týkat víceméně uměleckého tématu, což nebylo podmínkou. A Michal zvolil název přednášky Proč být klasický? A ne umění v dobách odcházejícího postmodernismu. A to je vše, co bych vám chtěl na úvod sdělit a jsem rád, že mohu Michalovi předat slovo. Je mi ctí, že mohu mít první přednášku v tomto cyklu emancipačního myšlení. Moje otázka hlavní, která se týká současného umění, zní následovně. Jak být subverzivní? Co znamená být subverzivní dnes? Je možné být subverzivní? Subverze, víme, tušíme, co to znamená obecně. Subverze znamená doslova podkopat, podvrátit, správný ekvivalent latinského významu, subverto, podvrátit něco. Takže co podvrátit? Ale nejprve bych chtěl vás seznámit s dějinami subverze, umělecké subverze. Tento pojem se stává znakem v podstatě až modernistického umění, když samozřejmě nalezneme prvky subverze v celých dějinách umění. Proč to tak je? Proč až v moderním umění se objevuje subverze? Tady můžeme použít jednu stať Waltra Benjamina, která se jmenuje Charles Baudelaire, umělec ve věku vrcholného kapitalismu. On tam stanovuje základní rámec, ve kterém o subverzi lze uvažovat. V marxismu, jak víte, tak se mluví o dělení na buržuazii a proletariát. Charles Baudelaire tuto dvojici doplňuje ještě o jeden prvek, a to je moderní umělec. Moderní umělec má něco společného s proletariátem toho vrcholného kapitalismu, o kterém píše Charles Baudelaire, znamená druhá polovina 19. století. Co má společného? Společné je to, že stejně jako proletář je nucen prodávat svou pracovní sílu na trhu. On neprodává pracovní sílu, ale uměleckou sílu nebo svou uměleckou potenci. To znamená, že tu je závislost. Je závislý na trhu. Zároveň to je druhá společná vlastnost, kterou má s proletářem. Tak chce uplatnit něco víc, než je to, co může prodat na trhu.
Walter Benjamin říká svou tvůrčí sílu nebo svou představivost, která není ohodnocená trhem. A tak jako proletář chce pracovat jinak, chce vytvářet věci, kde on může uplatnit svou tvůrčí energii, tvůrčím způsobem, tak zrovna tak umělec chce vytvářet umění, které má jiné umělecké normy nebo ideály, než je vkus tehdejší buržuazie. Tady se to samozřejmě už láme. Zde nastává ta odlišnost. Umělec se odlišuje od buržuazie tím, že rozvíjí umění, které je pro buržuazii tehdy nepochopitelné, ale zároveň se odlišuje od proletáře v tom, že rozvíjí umění, které je pro proletáře nepochopitelné. Tady je vlastně dvojí neporozumění, se kterým se umělec setkává. Čili neporozumění ze strany buržuazie, neporozumění ze strany proletariátu. Takže Walter Benjamin pak rozvíjí tezi, že umělec, jako byl Charles Baudelaire, tak má vyloučenou pozici. Jeho pozice je vyloučena. Není prostě začleněn do společnosti, ani pokud ji chápeme jako společnost buržuázní, ani pokud ji chápeme jako společnost vznikajícího, formujícího se proletariátu. A to je tu jakýsi podzemní proud, který je společný proletariátu a modernímu umělci. Jo, je tu základní souznění, které nemusí být vyjádřené v umění přímo, ale vidíme ho na důrazech, akcentech moderního umění. Když se podíváme už na třeba řekněme Van Gogh, že tam někde řekněme začíná moderní umění, tak jeho obrazy, které maloval ještě uhlem, třeba Jedlíci brambor, nebo jeho znázornění vesnických bot. A totéž vidíme, že jo, u velkých umělců, výtvarných umělců 20. století, tím, že tady oni cítí nějakou spřízněnost s proletariátem. Je to pak vyjádřené pregnantně tím, že většina moderních umělců se stává členy buď nějakého sociálního hnutí, nebo dokonce komunistické strany, jako Picasso a mnozí jiní, nebo i u nás můžeme vzpomenout na Seiferta, na kdekoho. Není to náhoda. Jo, je tam moment, který odhalil ten Charles Baudelaire, pardon, Walter Benjamin v postavě té studii o Charles Baudelaireovi. Otázka je, proč moderní umělci vlastně netvoří díla, která na trhu uplatnit lze. Jo, proč je tam tato distance? Jo, na počátku, že u většiny modernistických umělců, tak je nepochopení ze strany společnosti. Proč oni netvoří díla, která budou vyhovovat tehdejšímu vkusu? To znamená, podřídí se, budou vycházet vstříc poptávce. Řečeno
tržním jazykem. Proč to tak je? Na to se dá odpovědět v podstatě jenom tak, že umění, modernistické umění, které oni začali rozvíjet, tak mělo relativní autonomii, když to řeknu zcela obecně. Obsahovalo principy, které byly v nesouladu, v disharmonii s většinovým vkusem tehdejší společnosti. A se to vymezit v podstatě jenom tímto způsobem. Tato otázka. Pak přichází změna. Někdy kolem roku 1950 se všechny modernistické směry víceméně, až na výjimky, plus modernistická díla, stala součástí institucí a trhu. Ono to už bylo dříve, že u některých autorů, ale někdy v těch 50. letech se modernismus stává součástí hlavních proudů, stává se součástí institucí, jak známo, tak v mnoha, možná ve většině domácností se objeví reprodukce Van Gogovy Slunečnice. Van Gogh, který v životě neprodal ani jeden obraz, ani jeho bratr, tak najednou jeho obrazy se prodávají za astronomické sumy. Myslím, že stále je to umělec, jehož obrazy jsou dnes dosahují nejvyšších cen na burzách, Van Gogh. A zároveň jeho díla byla masově reprodukovaná. Jak to vysvětlit? Právě v této době tak se mění pozice modernistického umění, podobně jako se mění pozice proletáře. Když zůstaneme v západních zemích pro zjednodušení, tak je to doba, 50. leta, ve kterých dochází to, čemu lidé jako Habermas, Jürgen Habermas, filozof, sociolog a další, tak říkají začlenění proletariátu nebo dělnické třídy do systému. Začlenění, integrace. Odehrává se to ve stejné době, v jaké se začleňuje modernistické umění do systému. Tím systémem myslím prostě instituce a trh. A pak se objevuje právě už tehdy, někdy v těch 50. 60. letech, otázka, v čem spočívá subverze. Na začátku, když vznikl modernismus, tak to bylo celkem jasné. Subverze znamená rozvíjet modernistické umělecké principy a už tím samotným aktem jsme subverzivní, protože tím nutně podkopáváme, jak se tehdy říkalo, maloměšťácké ideály nebo maloměšťácký způsob života. Projevovalo se to samozřejmě, jak známo, nejenom samotným dílem, ale projevovalo se to i životním stylem umělců. Odkopávání maloměšťácké morálky, tak se o tom mluvilo tehdy. A kde je subverze po začlenění modernistického umění do systému? Jak ji znovu vytvořit? Právě příchod postmodernismu, který nastává někdy v 70. letech, tak
se dá chápat jako pokus o znovu objevení subverze. Postmodernismus, ale musíme opět zařadit do určitého společenského rámce. Tak jako to udělal Walter Benjamin s modernismem. Tehdejší společnost, nebo tehdy vzniká společnost, která vlastně přetrvává dodnes. Frederick Jameson tak napsal slavnou knihu, někteří ji znáte, Postmodernismus neboli kulturní logika pozdního kapitalismu. To slovo pozdní kapitalismus je zásadní. On si ho vypůjčil od ekonoma marxistické orientace, který se jmenoval Ernst Mandel. Ten napsal, vyšlo to na začátku 70. let, knihu, která se jmenuje Pozdní kapitalismus. Tam mluví o třetí technologické revoluci, která se vyznačuje tím, že vznikly technologie, třeba chemie, různé prostě systémy a tak dále, které odstranily diference existující ve společnosti, co se týká určitých společenských sfér. Jo, takže například tehdy mizí rozdíl, zásadní rozdíl mezi městem a vesnicí. Vesnice, jo, tak v zemědělství se začínají uplatňovat moderní technologie. Nastává prostě třeba chemizace, masová výroba. A vlastně ztrácí se rozdíl mezi vesnicí a městem. A to je jeden z projevů pozdního kapitalismu. Totéž se odehrává ve všech dalších sférách. Společnost ztrácí své vnitřní sféry, které ji rozčleňovaly. Ta společnost před, ještě v dobách vrcholného kapitalismu, a ještě víc to samozřejmě platilo v dobách před vznikem kapitalismu, tak společnost byla složená z určitých jednotlivých sfér, které měly svoji kulturu, měly svůj způsob odívání, svůj slovník. A to všechno se právě v pozdním kapitalismu ztrácí a vzniká filozoficky řečeno jeden komplexní celek. Vidíme to, dáme to z každodenní zkušenosti. Lidé, že se oblékají v podstatě stejně, vy jste oblečení stejně jako my v Praze, jo, mluvíte pomalu už taky stejně. A pak můžeme ukázat, že ten pozdní kapitalismus je základem i globalizace, že to teď se odehrává v globálním měřítku. Takže to se potom, tato ztráta diferencí, tak se projevuje právě i v oboru umění. Modernismus byl zasazen ještě do
vrcholného kapitalismu, který ještě udržoval nějaké relativně samostatné sféry. V pozdním kapitalismu se tyto oddělené sféry mění. To znamená, že se rozplývá umění jako nějaká oddělená sféra. Umění ztrácí svoji oddělenou nebo vyloučenou pozici. Takže pak můžeme spolu s Frederickem Jamesonem, s autorem slavné knihy Postmodernismus neboli kulturní logika pozdního kapitalismu, ukázat, že na jednu stranu se ztratily hranice oddělující umění a společnost, myslím teď moderní umění, a zároveň došlo k jinému pohybu, že totiž společnost, konkrétně ekonomika, do sebe vstřebala některé principy moderního umění. A nastávají předpoklady, v nich se objevuje umění postmodernistické. A to postmodernistické umění pochopíme právě na tomto pozadí. Je tu jeden paradox, který se týká ještě společnosti. Co je vlastně hlavní ideologická konstrukce současného kapitalismu? Jako ideologie, tak v minulém režimu to byla nějaká doktrína, řekněme, marxismus, leninismus. V kapitalismu, v tom vrcholném kapitalismu, tak tou ideologií byla třeba pracovitost a sebeodříkání. V konzumním kapitalismu, tak to je konzum, princip užívej si a tak, jo, to, co působí jako něco přirozeného a zároveň to je příkaz. Ale je tu vlivnější ideologická konstrukce, která působí na hlubší rovině. A vyjdeme z toho, že žijeme ve společnosti, která tvoří komplexní celek, z níž se ztratily reálné diference, které byly dané těmi jednotlivými sférami. Vesnice, město a tak dále. Buržuazie, umělec, proletariát. Jak si dnešní svět představit? Napadá mě jeden příměr. Nedávno švýcarští ekonomové vytvořili mapu nadnárodních společností, co se týká jejich propojení a vlastnictví. Vyšlo jim, že je tu mnoho a mnoho různých značek. Je tu mnoho různých nadnárodních společností, firem. Když se podíváme z dálky, tak vidíme rozmanitost. Je tu mnoho bodů. Řekneme si, když to vidíme z dálky, aha, tak dnešní ekonomika je rozmanitá, je pluralitní. Když přijdeme blíž, tak uvidíme, že uprostřed je několik málo firem,
které vlastní většinu ostatních. Ale nevlastní je přímo, že by nutně zrušili jejich značky, ale vlastní je fakticky. Ponechávají tuto rozmanitost. Že oni to spočítali přesně, kolik to je firem. Tam je to ještě dál rozdělené, je to asi kolem 60, pokud si dobře pamatuju, firem, které vlastní 80% těch ostatních zhruba. Takže to můžeme chápat i jako mapu dnešního světa. Právě jako ten komplexní celek, ve kterém žijeme. Když se díváme z dálky, tak náš svět vypadá jako plejáda rozmanitosti, plurality, odlišností, každý je odlišný, jinakosti, životních alternativ. I když přijdeme blíž, tak vidíme, že jsou tady některé body, které vlastní nebo ovládají to ostatní. Je tady tenze mezi pluralitou, kterou my vnímáme, a mezi dnešní formou panství, ovládáním. Ať už má podobu ekonomickou nebo vlivovou, politickou. Většina z nás tak žije s tím, že jsme ve světě plurality, mnohosti, alternativ, jinakosti. Ale zároveň si někteří z nás uvědomují, že je tu ještě něco jiného, a to je prostě reálná moc, která se neprojevuje bezprostředně, a která se projevuje prostřednictvím této plurality. Ideologie, že tam má mnoho významů, 10, možná 20 různých významů, to má toto slovo. Jedním z těch základních významů je, že ideologie je jako utěšující prostředek, útěšný prostředek, který umožňuje lidem, aby mohli žít. Marx to vyjádřil klasickým slovem opium. On tím myslel náboženství, ale nejde o náboženství, ale o to, že tady něco funguje jako opium. Ať je to náboženství, nebo je to třeba konzumní etika. A právě pokud žijeme ve světě, který tvoří jeden celek, z něhož říká Adorno, v momentální chvíli není úniku, tak retorika plurality, rozmanitosti, jinakosti právě působí jako útěšný prostředek, tudíž jako ideologie. Umožňuje nám, abychom mohli v tomto světě žít. Příklad, že jo, tak jak se třeba pracuje dnes s jinakostí. Jo, dnes téměř každá firma ve svých reklamách mluví o tom, že je jiná než ty ostatní. Nebo takové jiné rádio. Jsme jiní. Jinakost vlastně se používá jako reklamní slogan. My jsme jiní než vy, ale to tady řeknou i ti ostatní, že jsou jiní. Kdo je jiný, když jsou všichni jiní? Je, tak z toho by se dalo poměrně lacině vyvodit, že
pak vlastně jsou všichni stejní, jenom tomu říkají jinakost. Jo, tímto směrem dějina kritického myšlení postupoval Adorno. Jo, to je jenom krátký exkurs pro rozšíření. Adorno ve svém díle tak odhaluje podvod mnohosti. Mnohost, například on to zkoumal na amerických rádiích v 50., 40., 50. letech. A pak to začal zkoumat i na televizi americké. Je tady, jsou tu desítky kanálů, říká Adorno už ve 40. letech. Ale když provedeme zkoumání, tak vlastně oni používají několik základních schémat, která jsou stejná. Čili pod maskou té jinakosti, která vlastně ovládá většinu posluchačů, tak se skrývá stejnost, stejná schémata. Říkal to jedno, jenom tak pro na ukázku, které, o kterém Adorno píše ve své práci textu Televize jako ideologie. To si teď musím číst, jo, když jsem v té radě. Tak říká, v amerických seriálech, krásná žena má vždy pravdu. Jo, to je jedno schéma, které se prostě uplatňuje již 50, 60 let. Čili příklad stejnosti. Jo, toto schéma vládne. A mnohá další. Tak potom se můžeme z tohoto, na tomto pozadí této mapy dnešního světa zaměřit na postmoderní umění. Postmoderní umění mimo jiné vzniklo jako pokus o obnovu subverze. Jsme si řekli. A jakou podobu má tato subverze v 80. 90. letech? Příklad, který rád používám, je Bayreuth, Schlingensiefova inscenace Parsifala v roce 2005, kterou dirigoval Pierre Boulez. Zaprvé, Bayreuth se dá chápat prostě jako centrum, nepsané centrum, střed německého kulturního života, tradičního. Tam se sjíždí německá buržuazie, zároveň vážní umělci, vyznávající tradici. Je to jakási meka prostě umění v Německu nebo v německých zemích. Schlingensief udělal to, že ve své inscenaci narušil zažitá pravidla uplatňovaná v této mece. On nebyl první, samozřejmě to nechme stranou. Takže on to chápal tak, že se vlastně dotknul toho nejposvátnějšího místa, žiju německého umění, které navíc bylo spojené i s nacismem. A teď ho odsvětil. Odsvětil ho tím, že jeho Parsifal se vyznačoval například tím, že Grál, svatý Grál, tak se znázorňoval jako maketa tlusté černošky. Tam přicházeli pak představitelé světových náboženství a líbali jí zadek. A to byl svatý Grál. A teď, jak to interpretovat?
první interpretace. On tím narušil nějaký konglomerát představ, zvyků, norem, který byl kdysi represivní, který byl zneužívali, nebo zneužívali ho nacisté. Narušil, můžeme to pojmenovat, narušil buržuázní kulturu Německa. Tomu by nasvědčovala reakce publika. Byl tam Pierre Boulez, který kdysi se angažoval jako dirigent i skladatel v bojích hudební avantgardy. Po představení se spustil povyk. Publikum začalo dupat, pískat. Režisér Schlingensief vystoupil na jeviště a ten Pierre Boulez ho chytil za ruku. To bylo gesto, kterým ho přičlenil k hudební avantgardě, za níž on kdysi bojoval. Oni se setkávali s podobnou bouří odporu jako on. Takže vlastně je to subverze. A pak je druhá interpretace. Ona je to subverze, ale toho, co už dávno prošlo v subverzí. Co on inscenuje? Ona na své inscenaci tak provádí, provádí prostě natvrdo postmodernistické praktiky. Že on prostě to udělá tak, že se rozpadne nějaká dějová linie, že se naruší souvislosti, že se tam objevují scény, tam je plátno, takové jemné plátno, na kterém se promítají nejrůznější scenéry, prostě třeba bílé krvinky, sperma, nějaký pramen, les. Že narušení nějaké konsekvence. Pak posiluje třeba určité schizofrenní tendence, které jsou u Kundry. Hlavní je také, že on znemožňuje identifikaci s postavami nebo identifikaci vůbec s celou operou. Je tam vždy určitý cynismus, který znemožňuje to přitakání. A co on vlastně dělá? On vlastně narušuje, nebo narušuje a znemožňuje pevné linie, jak významové, tak i obrazové, a vše uvádí do pohybu. Jo, není možné se tam ničeho chytit. Čeho se chytíme, tak se za chvíli zproblematizuje. Jinými slovy, on vlastně dělá flexibilizaci. On provádí flexibilizaci Richarda Wagnera. Tudíž vlastně dělá něco podobného na jevišti, i když třeba to sám sleduje, ale dělá něco podobného, co dnes dělá Kapitál. Kapitál právě se chová tímto způsobem, se snaží flexibilizovat vše, co je stále. A teď subverze. Subverze.
Je to subverze, ale čeho? Čeho vlastně? Je to subverze nějakých zbytků staré kultury s tím, že v podstatě jí už nikdo tolik nevěří. Oni ti Němci, život Němci, kteří tam, nebo prostě to publikum, jo, tak tam chodí, jo, ta příslovečná smetánka Německa. Ale oni jsou v podstatě už součástí postmoderní kultury, protože oni zastírají všechny znaky odlišnosti, pokud možno. Oni sice přijedou nějakými Mercedesy, ale co se týká jejich vystupování nebo jejich odívání, tak tam vidíme třeba nějaký nenápadný znak firmy. Ale jinak, kdo to nezná, tak nepozná, že to není někde z nějakého prostě levného obchodu. Čili nikdo vlastně, nebo nikdo, téměř nikdo nějak nebere za své to, co postmoderní umění chce rozvracet. A pak vidíme, jak právě tato subverze se spojuje se svým protikladem. Že tu je splynutí, Hegelovské splynutí protikladu. Protikladem subverze je panství. Dnešním panstvím je flexibilní kapitalismus. To znamená, že ten kapitalismus, nebo můžeme říct také neoliberální, ale v tomto ohledu je přesnější slovo flexibilní. Znamená, je to kapitalismus, který ke své reprodukci vyžaduje zpružnění, flexibilizaci společnosti, který jí chce, potřebuje zbavit jejich vazeb k místu, k rodině, k nějakým normám. A subverze se najednou spojuje s panstvím. Pak se vracíme k té základní otázce, v čem počívá subverze dnes. Když ta subverze, jak jsme ji znali, tak je formou panství. No, tady mohu odkázat na Alaina Badiou, na jeho manifest afirmacionismu i na celé jeho dílo. On to takto nechápe, jo? On k tomu přistupuje odjinud, ne od Frederika Jamesona, ale on hovoří o tom, že je tu umělecká pravda, o které mluví v plurálu. Ta je stažená vždy k dílu samotnému. Není to pravda nějakého manifestu, není to politická pravda, není to náboženská pravda. Je to pravda, která je součástí toho samotného uměleckého díla. A Badiou říká, že právě už někde kdysi dávno v jeskyních v Altamíře a v dalších se objevují umělecké pravdy, které formují, vytvářejí určitou ideu. A ta idea se objevuje v různých dobách, v různých podobách, přetváří se, je vždy vázána na nějaké konkrétní umělecké dílo, je vztažená vždy ke konkrétní situaci. A
On o ní hovoří, že pak ve vztahu k modernímu umění, on vyznává určitý typ moderního umění, jako je třeba básnictví Pessoa, nebo Zetkin, nebo v divadle Brecht. Umění, které se odtahuje od bezprostřední smyslovosti a snaží se uchopit skutečnost prostřednictvím téměř matematického kalkulu. To chápejte si metaforicky. Prostřednictvím toho, co není založené, co se neopírá o bezprostřední zkušenost, nebo co není dané jako nějaké přání, ale co je vypracované s chladnou hlavou. Oceňuje chlad v umění. A pak poukazuje na to, že vlastně v dnešním umění, tak jediný pokus, který chce vystoupit proti současné produkci obrazů, proti komerci, tak se dá nazvat jako romantický formalismus. Romantický je proto, že v něm, v tomto umění, tak se projevuje já, jako něco absolutního. Je tu rozpoutání nějakého principu jáství, subjektivity. Zároveň toto umění staví na výrazu, podívej na expresi. Zároveň často pracuje s tělem, ukazuje v různých proměnách, nebo především ho také ukazuje jako něco bezprostředního. Ukazuje také v různých obcejních pozicích. Zároveň se tu objevuje snaha vyjádřit nemohoucnost. Že umění vlastně chce něco více, ale zároveň nemůže. Náznak touhy, která je podetnuta. A formalismus je to proto, že toto umění chce být odlišné od masové produkce. Takže používá formy, Padio mluví obecně, používá formy, které jsou vlastně nepřístupné, které nejsou srozumitelné masovému publiku. Když to spojíme, tak je z toho romantický formalismus. Badiou pak mluví o proletářském aristokratismu, který klade do opozice vůči tomuto romantickému formalismu. Proletářský aristokratismus. Ten se zatím v zásadě neobjevuje v umění, ale proč o něm nemluví? Tak tento proletářský aristokratismus znamená, že aristokratismus znamená, že se umělec neřídí
schématy, která jsou mu vkládána mainstreamem. Že ne, jde dokonce proti takzvané demokratičnosti, z níž se stává nakonec nadvláda nějakých běžných standardů nebo takzvaného průměru. Většina nemusí být průměrná, ale vládne určitý ideál průměru, tím se pak označí, nebo o něm se řekne, že to je vlastně demokratičnost. Čili pryč s tím řídit se něčím jiným, než je průměr. Než jsou ohledy prostě na takzvaný vkus masového diváka nebo masového publika. V tom je ten aristokratismus. A proletářský znamená, že vytváříme umění, které je určené všem a které je zároveň spojené se společností na základě práce. V umění je se pak právě tím hybným principem stává skutečná práce, umělecká práce. A je to pak umění, které se obrací k ideálu lidství v každém člověku. Badiou také doporučuje umělcům, aby byli tvrdými cenzory sebe sama. To je spojeno s tím ideálem práce v umění. Tím, že cílem je vytvořit dílo, ne kontexty nebo experimenty. Čím se toto dílo vyznačuje podle Badiou? Tak zaprvé obsahuje uměleckou pravdu. Pak v sobě pak působí jako překvapení. Je to překvapení, jako je noční přepadení. A pak třetí rys tak má v sobě vznešenost hvězdy. Badiou hovoří o afirmacionismu. Afirmacionismem, afirmace je přitakání, tak tato afirmace se týká právě přitakání k umělecké pravdě. A pak ta odpověď na tu základní otázku této přednášky zní, že právě toto umění, které já mohu nazvat v určitých souvislostech jako klasické, jo, tady samozřejmě má dvojí význam, jednak název směru dějinak umění, ale zároveň právě zaměření na nějakou formu a princip, který se stává tím, co je klasis, či tou určitým typem. Tak právě v tom já spatřuji tu skutečnou subverzi dnešní doby. Vytvářet afirmacionistické nebo klasické umění. A je to právě úkol, který možná ještě není ani na stole. Doufám, že jsem k nastolení přispěl.
děkuju Michalovi za přednášku a prosím, můžete klást své otázky, ale prosím vás co nejvíc nahlas kvůli záznamu. Nemáme tu mikrofon. Prosím, budeš si to moderovat sám, nebo mám dávat sám? Michal, se zeptám, v té své kritice, v té, řekněme, falešné subverze postmoderního umění, které je zároveň panstvím, na kterou jsem tomu rozuměl, do velké míry si docházel se Adorna, taky se to zdůraznilo, že vlastně se jedná o zdánlivou jinakost, která maskuje stejnost, za kterou se skývají stejná schémata, což Adorno už ukazuje nejvíce na kritice kulturního průmyslu. A oproti tomu Adorno jako kritické staví autentické umění, kde se taky pracuje s nějakým pojetím pravdy, jestli se nemýlím. Tak jestli bys dokázal nějak odlišit to adornovské pojetí pravdy od toho Matiu. To je dobrá, ano. Já tomu Matiu moc nerozumím, tak se to můžu dát. To je dobrá otázka, to zatím nikdo nedělal, jo. To až tady v Brně se tím někdo takto bude zabývat, jo, protože ty badiovská studia jsou na začátku. Jo, jenom na úvod Badiou napsal dvě stěžejní díla. Jedno vyšlo v roce 1986 nebo 7 ve Francii. Jmenuje se Bytí a událost. Do angličtiny bylo přeloženo v roce asi 2004. Že anglosaské země se s tím teprve seznamují. Druhé dílo, druhý opus se jmenuje Logika světů, tak vyšla v roce 2006 ve Francii. A už je přeložené do angličtiny. Jo, takže, a tam vyložil svoji teorii celkově. Teď píše třetí opus. A takže ta Badiovská studia, tak oni, že se zaměřují vůbec na pochopení toho, co říká Badiou, a zatím nedochází příliš k těm komparacím, jo, jaký je rozdíl mezi třeba Badiouem a Adornem a co mají společné. Pokusím se na to odpovědět. Jo, Adorno tak, že mluví o autentických dílech, jimiž rozumí hlavně modernistická díla, jako že pro ně je, on byl hudebník, takže pro něj je také nejenom filozof, takže pro něj takovým vzorem je Schönberg a druhá vídeňská škola. Čeho si cení na Schönbergovi a dalších autorech. Je to podle něho vlastně narušené, nekonzistentní znázornění společnosti. V němž je to umění vlastně je sice autonomní, ale zároveň je součástí společnosti. Ta autonomie, čili ta pravda, o které on to, o tom tak nemluví, jo, ale kdybychom použili ten pojem pravdy u Adorna, tak ta pravda umění bude v tom, že se pohybuje ve sféře autonomie nebo poloautonomie a zároveň je svou formou, tam je důležitá forma, schopno vyjádřit charakter společnosti. Ten charakter společnosti nejde o to popsat. Nýbrž ho umělecky stvárnit tak, že vznikne určitá zkušenost s uměním a my poznáme, že vlastně tuto zkušenost máme se společností. A tato skutečnost
je takového druhu, že ji lze vyjádřit nakonec pouze uměním. Jo, čili u Adorna umění je autonomie, ale zároveň třeba mluví o německém expresionismu, jo, že určitá vnitřní dvojznačnost nebo nalomenost německého expresionismu, tak je spojena s děním v Německu po první světové válce. Na jedné straně prostě s německou revolucí, s pokusem o vytvoření emancipované společnosti, Rosa Luxemburgová, Liebknecht a další, a zároveň katastrofou. Čili ta pravdivost by byla podle mě v tomto, jo, že v tom pravdivém umění se objevuje společnost, i když to umění se zachovává autonomii, aniž umělci o to usilují bezprostředně, nebo není to prostě nějaký výslovný program, jo, že oni to tam musí dostat. Že oni sledují prostě třeba něco jiného, ale pokud je to pravdivé umění, tak se v něm uchycují prvky společenské reality, které jsou přetvořené v umělecké médiu. U Badiua tak je pravda chápaná víc platonsky. Jo, kdybychom to zjednodušili pro pochopení, to snad bude dobré, tak Adorno nakonec chápe umění jako určitou nápodobu, i když prostě komplikovanou, autonomní, ale váže se to nakonec až k, kdybychom šli do dějin estetického myšlení, tak dospějeme někam k Aristotelovi. Je tam někde vzadu to paradigma nápodoby, mimesis. U Badiua bychom dospěli k Platónovi. No, Platón sice odmítal, že jo, většinu druhů umění, vyznával, ale jo, uznával hudbu, teda jenom dorskou, to je. Jo, ale pro Badiua tak je tu zásadní právě ta samotná idea, kterou on teda nechápe doslova platonsky, neříká, že tady je nějaký svět nějakých uměleckých ideí, který je nezávislý na tom konkrétním umění. Jo, ale je tady idea, která se rodí v konkrétní situaci, v konkrétním díle. A tato idea pak žije dál. Jo, ta se přenáší dál, může prostě ovlivnit nebo se znovu objevit v nějaké jiné konkrétní situaci. Vynoří se tato idea, která je vytvořena konkrétně, ale získává jakousi věčnost. Badiou hovoří o věčnosti potom, o věčnosti ideí. Někdy se tomu říká platonský materialismus a materialistický platonismus, jak chcete. Badiou to nemá příliš v lásce, toto označení. Ale je to prostě materialismus v tom, že rozhodující je vždy konkrétní situace. Není tu nějaká prostě nějaké zásvětí nebo nějaké nezávisle existující ideje, ale konkrétní situace. V tom je materialismus. Ale zároveň je tam platonismus, že v konkrétní situaci vznikne idea nebo pravda, která pak má dokonce až charakter věčnosti. Čili ona může zaniknout, ale pak se může znovu někde úplně jinde, třeba v jiné podobě, objevit. Čili příklad třeba Picasso nebo jiní umělci, kteří se inspirovali třeba v jeskyních malbách nebo vozili si z Afriky, že jo, různé ty idoly. Tam spatřili něco věčného,
a co bylo vyjádřené jiným způsobem, než to vyjadřovali oni, ale něco, co souznělo a co oni chtěli nějak navázat jinými prostředky. Tomu Badiou řekne idea. Rozumím tomu dobře, že v tom Badiou pojetí ta konkrétní situace, z níž vlastně má vrůsta idea, je událost. Jo, je konkrétní situace, jo, prostě stav umění v, třeba v Čechách v roce 2014, listopad, nebo rok. Tedy. A tato prostě soubor všech děl, pak diskuzí uměleckých, jo, všechno, co souvisí s uměním. Říká Badiou, že to jsou mnohosti. I mnohosti konkrétních životů, konkrétních umělců. Tato situace, tak buď v sobě obsahuje možnost události, nebo ne, tou možností myslí takové mnohosti, takové prvky, které nejsou adekvátně začleněné do daného umění, uměleckého provozu, které tam prostě nejsou vidět. A pokud něco takového existuje, prostě nezačleněné prvky umění, to znamená třeba nějaká představa nebo vize určitého třeba uměleckého díla, které se nedá vyjádřit prostřednictvím současných diskuzí o umění. Třeba. Tak to je podmínka vzniku události. A pak může vzniknout událost, jimž by bylo nějaké umělecké dílo, které je sice podmíněné tou situací, protože vzniká v Čechách, že 2014, ve vztahu k danému stavu umění, ale zároveň je událostí v tom, že nelze odvodit z té dané situace. Jo, že tam je něco navíc. Čemu Badiou říká událost. To prvek, který se vztahuje sám k sobě. Jo, tak jo, ten problém pak, že u Badiouva pojetí umění je, že on vlastně nemůže ukázat na žádné současné dílo, které v němž je událost. Jo, on tam prostě o tom nemluví. Je otázka, jestli to je problém Badiou nebo problém toho současného umění samozřejmě. Z toho znívo, že nám nezdílo nic jiného, než prostě čekat. Ano, to je častá kritika Badiou, čekat. Ale Badiou má určité možnosti ve své teorii, jak nečekat. On říká, že prostě novou pravdu, událost můžeme vytvořit nebo pomoct tím, že prvky starých pravd a událostí převedeme do současné situace. Ještě můžeme aspoň napomoct. To může být třeba jakási iniciace. S tím, že oni získají jinou podobu, jo, ale ty události už nastaly v dějinách umění, zrovna tak jako v dějinách politiky, nebo v dějinách vědy, nebo pak mluví ještě o dějinách lásky. Události nastaly, že můžeme sáhnout do minulosti a tento prvek, který kdysi byl prvkem události, tak aktualizovat. Jo, tak prostě můžeme aktualizovat třeba francouzskou revoluci. Co se stalo? Byla to skutečná politická událost, francouzská revoluce. Některé prvky lze přenést do současné politiky, když samozřejmě všechno je jiné, že ano, jiná situace, nejsou tři nebo čtyři stavy,
všechno je jiné, ale něco z toho lze převést najednou. Například, že to udělali španělští indignados, tak rovnost, svoboda, solidarita, všimně hesly. Nacionálních nějaké události z dějin umění, kterou bychom se měli snažit převést do současnosti. Pořád čekám na nějakou radu. No tu radu, tam je právě v tom určité neporozumění, protože Badiou říká, že právě umělecká pravda není politická pravda, není to vědecká pravda, znamená, že nemůže přijít z vnějšku. Jo, jinak by to, jo, tak nemůže tu, že jo, filozof nebo vědec nebo politik, jokoli, mudrc říct, máte postupovat tak, abyste tedy vytvořili nějakou událost. Jo, to prostě z principu nejde. Že to je na vás, jo, tady. I na tobě, Václave. Mě zaujala tvoje instalace, jenom mě připomeň ten název, aby to bylo přesně místo pro budoucí obraz, nebo... Místo pro... Pro... Jo. A to bylo o tom čekání. O tom čekání, no. No, to mě teď napadlo. Čili instalování těch míst, kde se může nebo nemůže něco objevit. Jak to tam bylo? Poslední tohle slovo bylo místo pro projekt, který nečeká na to, až mu bude nějaké místo přiděleno. Ano, to je vlastně definice Badiouovské události. Jo, že nečeká na to místo, jo, které je přidělené, to znamená, kdyby... Jo, tak kdyby to místo bylo předem přidělené, tak to nebude událost. Protože už je předem začleněná do míst, do distribuce prostě míst, pozic, které jsou součástí té dané situace. Předpoklad je, že to místo není přidělené, Badiou tomu říká bloudící prázdno. Jestli mě ještě na něco zeptejte, když je, já vás neukousnu. Můžeme se zeptat? No. Mě ta úžaký Badiou, které jsem tady přinesl jako z materialistického hlediska, mi připravili poněkud podezřela, že nádhery, když se mluví o věčnosti, nebo o věčných ideích, že kritická teorie, ať už Adornova, nebo Benjaminova, nebo Deboreova třeba, vždycky vycházela z historické určitosti společenských vztahů. Ve vztahu k němž je umění jako se ve sebe nějak vztahuje a může eventuálně zobrazit pravdivě nějak ty reálné společenské kontradikce a antagonizmy. Když to najednou ten Badiou transponuje jako do říše věčnosti, no, věčných ideí, jak to by se ten materialistický moment, materialistické založení analýzy vytrácel. A v zásadě jako z perspektivické teorie, i ona matrice, na níž může, nebo by mohla proběhnout verze kapitalismu, která se tkví prostě v jeho historické určitosti a určitosti, jak to se řečeno adornovským jazykem, těch sociálně objektivizujících abstrakcí, v nímž se lidské jednání jako přichtěluje či subsumuje. Jako, rozumím, rozumím té námitce, ano. Jistě, že jo, tak Badiou zapracovává, nebo vstřikuje do materialismu filozofického nový prvek, jo, který tradičně se označuje jako protipol materialismu. Už v antice jedna škola materialistická, druhá škola platonská, s tím, že mezi nimi vládl boj. Nikdo vlastně v antice, ani v další tradici nakonec, tak nesmířil materialismus a platonismus. Jo?
že byla pak třetí tradice, že aristotelská filozofie a její varianty. Jo, ale tam už k nějakému smíření s materialismem mohlo dojít, ale platonismus, materialismus se vždy chápali jako nepřátelé, opozice. Dva odlišné póly, dva extrémy. Badiou je jeden z mála, nebo možná jeden prostě aspoň z těch nejvýraznějších myslitelů, kteří vlastně toto spojili. Možná, že to je vůbec novum ve filozofii, západní evropské filozofii. A on nepřestává být materialistou, abych se vrátil k té otázce. Jo, nepřestává být materialistou, protože on vychází vždy z konkrétní situace. Snaží se o to vytvořit formální metodu, jak uchopit každou konkrétní situaci. Nikoli ji zcela konkrétně popsat. Jo, to občas také dělá ve svých knihách, třeba o Sarkozy, ale jeho hlavní cíl je vytvořit prostě formalizaci materialismu. Jo, jak formalizovat ty konkrétní situace. To znamená tady, že ta situace má nějakou strukturu, je nějak, jak říká Badiou, započítaná, prostě nějakým způsobem strukturovaná, tam je nějaký princip, který strukturuje. Čili je to formální formalizace. Jo? A tím ale on spíš chce rozvíjet materialismus. Nebo, že jo, když... Jo, tak není to historický materialismus, jak to s oblibou říká Žižek, není to historický materialismus, ale dialektický materialismus. A Badiou ale vnáší nový prvek, a to je existence těch událostí nebo ideí, s tím ale, že popravdě řečeno, ono to není tak celá nové, jo, protože jo, tak v minulém režimu tak se připomínala událost velké říjnové socialistické revoluce. Vlastně ono to sice v perverzní, jo, nebo v degenerované podobě, ale byla to událost, která vlastně, na kterou mnoho věcí odkazovalo, vzpomínalo se na ní, dělali se nějaké průvody, manifestace. A v tom klasickém marxismu nebo marxismu-leninismu vlastně proto nebyl pojem. Jo, jak marxisticky, leninsky vyjádřit pojem této události? Jo, je to něco převratného, je to revoluce. Sice zkoumáme, ano, byly k tomu objektivní podmínky, ale Lenin, že jo, kdyby nebyl Lenin, nebude revoluce. A tam právě ten prvek té události, která je třeba spjatá s nějakým politickým subjektem, vlastně nebyla teoreticky uchopena. Že není to naprosté novum v dějinách třeba materialistického myšlení. Jo, a opět je to formalizace. Jo? On mluví Badiou o tom, že chce formalizovat teorii pravdy. Nebo vůbec prostě vytvořit formální koncepci pravdy, niž nakonec nehraje roli ten samotný obsah, jo? Jaká pravda to je, ale forma té pravdy samotné. Jo, to, jak, co to znamená, že tu je pravda. Co to je pravda. A Badiou je schopen to, na to odpovědět. Na základě své formalizované teorie, která je vyložena v bytí a události a v logice světu. Do toho se nechci pouštět, to je na jinou přednášku. Ne do Badiouovy teorie, teď do nějakého výkladu. A to teda vykládá jak, co je ta pravda?
Je to určitá, když to řeknu jinými slovy, tak je to určitý útvar, který vzniká v konkrétní situaci, dané situaci. Představíme si francouzskou revoluci. Ale zároveň ji nelze z této situace bezprostředně vyvodit. Čili je tam něco navíc ještě. A teď pravdou je to tehdy, jo, tě můžeme říct, to je tisíce nějakých událostí, nebo... Jo, ale pravdou se to stává tehdy, když vznikne nebo nastane rozvíjení této události. Jo, když vzniknou nějaké subjekty, které tuto událost začnou rozvíjet. To znamená, že oni různé jevy, věci, autory třeba začnou vidět z hlediska té události. Začnou je prostě spojovat s touto událostí. A pravda potom není konstatování nebo nějaká poučka, ale je to, Badiou tomu říká, generická procedura. Na procedura, která generuje další následky té události. Čili pravda je neuzavřená a může mít mnoho různých konsekvencí. Nemusí mít, nebo většinou nemá jenom jednu. Jo, že bychom řekli, tak jenom ten, třeba jakobíní, tak jsou správným rozvinutím francouzské revoluce. Vždycky tam je mnohost těch konsekvencí. Jako prostě nemůžeme říct modernismus, tak to je jenom surrealismus a nic jiného. Jo, to prostě to by bylo pro Badiou a výraz nějakého dogmatismu nebo zatmění té události. Já mám dvě druhé otázky. Jak se liší pojem pravdy a pojem události? Protože někdy se to víš jako ano, pravda událost. A druhá jenom, jaký je rozdíl mezi Badiovou a Žižkovou teorií pravdy události? Protože nevím, jestli to od něj přebírá úplně, nebo jestli tam nějaký rozdíl. První otázka. Nejdřív vzniká událost, jako je francouzská revoluce. Ale teprve, když to má nějaké konsekvence, především tato událost dostává jméno k francouzské revoluce, tak se objevuje pravda. Může tu být nakonec událost, ale není tu pravda té události. Ta událost, té si nikdo nevšimne, se zanikne, prostě jako by nebyla. A ta druhá otázka, no Žižek opravdě nemluví, jo? To není v jeho součást jeho teorie. Jo? On, když mluví o pravdě, tak to přejímá nebo vykládá spíš Badiou, nebo pracuje s Badiou. Ale prostě on je, že jo, psychoanalytik, lakanovec a tam, že jo, v té psychoanalytické tradici, v tom, řekněme, klasické psychoanalýze, tak idea nebo pravda, tak je prostě od začátku zproblematizovaná. A tam vlastně není tam nejsou teoretické předpoklady pro to, aby se pravda nebo idea postulovala, abychom prostě mohli psychoanalyticky rozvíjet teorii pravdy. To jsou různé pokusy, samozřejmě k ním v historii došlo, ale většinou byly zaplacené tím, že nastal odklon od některých základních Freudových kategorií. Žižek poslední dobou dělá to, že tyto mezery, které jsou v psychoanalýze, tak doplňuje Badiou. Badiou o Žižkovi říká, je to v jeho Badiově knize Logika světu,
Žižek, to je velký teatr. On napíše, že o nějakých hollywoodských, že o béčkových filmech, napíše o záchodech, o pornografii, prostě o všem. Ale to je trochu, že jo, mírně obscénní. Ale to, tento teatr se odehrává na vybetonovaném pódiu. To většina lidí, právě i mých kolegů filozofů, tak vidí jenom ten teatr, nevidí to pódium. To pódium, vybetonované pódium, tvoří lakanovská interpretace německého idealismu. Znamená především Schellinga a hlavně Hegla. Má tam i Kanta. Já myslím, Dominik, tu otázku nenarážu spíše na Žižkovo pojetí činu, které se blíží té Badiovské události. Jo, na čin, aha. Vůbec jsem si nemohl vzpomenout, kdy už dávno, ale já vím, že jsem to, na to narazil tvým textu Slavu Žižek v kostce, jestli to je možné. Bylo tam právě... Byl to vstřídlo, to... Stojka, jak říká, ano. Ano. Jo, ten jo, je to v podstatě psychoanalytické, lakanovské pojetí činu, který se vztahuje sám k sobě. Čin, který prostě není zaručen velkým druhým nebo symbolickým řádem. A čím se to liší od Badiovy události? Badiova událost jak produkuje pravdu, nebo je spojená s pravdou. Ale ten lakanovský čin, o kterém píše Žižek, rozvíjí to, tak podle mého názoru, tak není spojen s tou pravdou. Jo, nevede, není tam prostě způsob, jak rozvinout ten čin, pravdu, nebo jak z něj udělat pravdu, badiovskou pravdu. Takže ten čin se stane, něco se změní. Jo, to buď v subjektu, nebo může se něco změnit v reálnu, ve společnosti. Ale v té Žižkově teorii tak chybí pokračování. Co na druhý den po činu, co je? Že v tomto ohledu je Badiou dál než Žižek. Ale v jiném ohledu je Žižek dál než Badiou. Jo, v tom, že z té Žižkovy teorie, sám o tom Žižek mluví, tak vyplývá možnost vytvoření nového řádu. Jo, u Badiova tam je tohle poměrně slabé, jo, tento motiv, vytvořit nový řád. Badiou mluví v podstatě o vytvoření nějakého hnutí. Vznikne umělecké hnutí, politické, vědecké hnutí. Ale slabým článkem je, jak z tohoto hnutí vytvořit nový řád. Prostě nový, Badiou tomu říká, stav stát. Novou formu státu. A to u Žižka je. Tím se liší a tím se shodují. U každého z nich je slabé místo.